Tak, dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Matu Česta, jsem rád, že vás vítám na půdě Ústavu pro soudobé dějiny, především ty, kteří přišli zdaleka, ty, kteří přišli z některých pater našeho ústavu, to jsou především autorky a autoři, vítám taktéž. A já bych vás rád teda seznámil s dnešním odpolednem, které by mělo být jakousi vzpomínkou nebo připomínkou našich knížek, které tady vycházely poslední dva roky, a v té době, která, jak vidíte všichni, je těžká, tak vlastně někdy neměli tu odezvu, kterou by podle mého měli mít. Některé samozřejmě odezvu měli, tak ale určitě můžeme zopakovat, jak zásadní tituly to jsou pro náš ústav a jak jsme na ně patřičně všichni tady hrdi. A právě, že vlastně v téhle době je to o to složitější i psát a vlastně chvilku se zamyslet a začít tvořit vedle toho, co nás obklopuje, není jednoduché, vím sám, jaké s tím mají naši kolegové, kolegyně, autoři, autorky práci. Já jsem chtěl začít jako vzpomenout dvě knihy, Barometr nálad, který jsem měl ráno úplně na bodu mrazu, protože nikde nám moc na TVT nechodí a vlastně odříkáváme jednu akci za druhou. Nevím, jestli je to tím problémem nebo tím covidem nebo není. A druhá knižka, co mi napadlo, že to je trošku Španělská vesnice, protože opravdu se to mění každou chvíli. A když už něco odřekneme, tak se zase někdo přihlásí. Takže jsem skutečně moc rád, že jste sem přišli. Především tedy část velkou tady je v zastoupení Hanky knížky, ale to je jedině dobře a my to nahrajeme a bude to sdílet s námi více lidí nakonec. Já tady nebudu číst všechny, kteří budou vlastně o svých knížkách a o svých výzkumech povídat, jenom tedy představím bez titulu, pardon, Jiří Kocián by měl začít, děkuju, Markéta Devátá, po něm další by měl přijít Tomáš Vilímek, tuším, Hanka Botlová, potom Tomáš Herman, vidím, Veronika Pehe a poslední, vlastně kromě knížek bychom chtěli představit i vlastně časopis Soudobé dějiny, který dostává novou tvář, a tady je vlastně šéf-rektor Milan Drápala, nevím, jestli i s Hankou spolu dohromady, nebo ano, budou participovat oba, takže vlastně budeme mít takové odpoledne. Já už to nebudu dále vlastně prodlužovat, mikrofon pomyslný si budou dávat i autoři mezi sebou. Ještě jednou vám přeju pěkný poslech a vlastně první seznámení pro někoho, první seznámení s knížkou, která už tady je i třeba další dobu. Děkuju. Já si můžu dovolat, Jiří, já bych zatknul tvoje místo, ti dovolím. Určitě. Pak budu putovat vždycky, kde se uvolí. Nebo vlastně, že bychom měli takovou hodu, že pak budeme putovat ten, kde bude přednášet dál. Děkuji za slovo. Tak, vážené dámy, vážení pánové, milí kolegyně a kolegové, rád bych zahájil dnešní prezentační publikačních výstupů našeho ústavu. A to s knihou, na kterou se tak dlouho, svým způsobem dlouho očekávalo, nese název Dějiny komunistické strany Československa v letech 1969 až 1993. A vznikla za součinnosti několika autorů, jednak kolegů z Ústavu pro soudobé dějiny, pana docenta Tomáše Vínka, který je zde přítomen, pana docenta Jaroslava Pažouta a dvou kolegů z brněnské Masarykovy univerzity, profesora Stanislava Balíka a profesora Víta Houška. Ta knížka nevznikla sama o sobě, jak si během, nechci říct rozhodně ne ze dne na den, ani ne z roku na rok. V podstatě je výstupem dlouholetého snažení a úsilí ústavu už od 90. let zabývat se výzkumem a jaksi s tím poznáváním dějin komunistické strany Československa jako fenoménu, který svébytným a zejména po druhé světové válce dramatickým a tragickým způsobem ovlivňoval osudy lidí naší zemi, ale také dějiny Československa a českých zemí. Navazuje to také na řadu projektů, na řadu publikačních výstupů. My jsme tady k tomu měli dva velké grantové projekty, které také dali, myslím, dost solidní základnu
publikačních výzkumů z hlediska toho potom, co se potom dostalo do toho z prvních svazků, který byl vydán. Je to možná, jaké jsme odpovídali na dotazy, proč z hlediska těch plánovaných 4 svazků jako první vychází tedy ten, který se zabývá v podstatě tím posledním obdobím, ale my jsme se snažili zareagovat na to, jaká jako byl aktuální stav toho autorského zpracování a my věříme, že nenastanou nějaké obtížné okolnosti, že bychom teďka na jaře nebo nejpozději v létě mohli vydat další svazek, který bude věnován prvnímu období dějin komunistické strany, to znamená tomu meziválečnému, a potom by na to navazovali ty svazky poválečné. To téma je samo o sobě velmi rozsáhlé a jaksi má v sobě řadu důležitých úrovní a důležitých platform. My jsme se nakonec po diskuzích dohodli na tom, že bychom do těch svazků, aby to mělo trošku nějaký jednotný koncept a aby to trošku také na sebe navazovalo, že bychom sjednotili takovou tu základní obecnou strukturu, aniž bychom tedy požadovali od autorů, aby psali tak, jak to chceme my, ale aby prostě mohli dodržet svoji autorskou licenci a mohli se opírat především o své výzkumy a o své bádání, o své publikace. Ale přece jenom z takovou základní kostru tvoří takový pět tematických celků. Jednak dějiny komunistické strany v příslušných obdobích v kontextu vývoje společnosti a v kontextu vývoje tedy státu. Druhým takovým tematickým blokem je vlastní organizační a vývoj členské základy komunistické strany a ty proměny. Třetí jakou rovinou, na kterou se snažíme upozornit, je otázka tedy komunistické strany a jaksi jejího postavení a jeho ovlivňování politického systému bez toho politického úsilí státu, jak se ten stát od roku 1918 až do rozdělení v roce 1993 vyvíjel. Čtvrtou, a myslím si, že tam se podařilo dostat nejvíce těch nových poznatků, je oblast, která se týká vztahu komunistické strany a společnosti, protože těch úrovní a těch reakcí a těch reflexí a těch vzájemných tedy animozit a těch vzájemných tedy jaksi rozporu a konfliktů tam lze jaksi hledat a poznávat jako nejvíce. A tím posledním tematickým blokem potom byla otázka jaksi mezinárodního postavení komunistické strany, protože je známo, že už od počátku, dalo by se říct, ještě opravdu svých konců jako strany u moci v roce 1989 byla už se vázána na velmocenské zájmy Sovětského svazu, na sovětskou politiku, meziválečné období na mezinárodní komunistickou internacionálu, ale ty vazby zůstaly velmi pevné, jak se ukázalo i za druhé světové války, po druhé světové válce i po roce 1968. Tím takovýmto členění, které můžete se potom na tu knihu tady podívat, je to, že velká část té knihy je věnována právě tomu období normalizace let 69 až 89. My jsme velmi rádi, že jsme se mohli domluvit s kolegy potom, že tam máme i takový ten epilog, že to dokončuje tu historii KSČ v rámci toho společného státu v době, kdy se ta KSČ také začala transformovat a bylo vůbec očekávání, jestli nalezne své místo v tom novém politickém systému, té demokratické transformaci těch let 1989 až 1990. Je to také otázka toho, že spíš ty výzkumy k tomuto období mají charakter tedy politologických zpracování. Ono to tak trošku také odpovídá, ten obsah. A oba dva autoři, vnější kolegové, jsou nejenom historici, ale také známí politologové. Jinak ta kniha je, myslím si, že zase bych tady poděkoval všem autorům, byla pěkně vybavena. Je tam řada nejenom těch poznatků jaksi v tom výkladovém textu, ale je tam řada tabulek, které přináší přehledy o proměně členské základny, o proměně té sociální struktury. Je tam velmi pěkná část o volbách za normalizace, také v podstatě o tom, té proměně jaksi toho statutu těch voličů a nevoličů v obou dvou částech republiky, těch jednotlivých etapách toho normalizačního režimu.
je velmi pěkná kapitola, je velmi zajímavá kapitola tady právě o tom kontaktu společnosti s komunistickou stranou, o těch stížnostech různého charakteru, o dopisech, o letácích, ale také o různých tedy opravdu protestních aktivitách, ať už teda v nějakém zachycení jaksi orgánů komunistické strany nebo státně bezpečnostních orgánů, a nebo potom také v podstatě je tam, se mi líbilo, že to je takové vyrovnané v tom, že je tam snaha zachytit i také tu platformu jaksi těch protestů z pohledu disentů, že tam vlastně to není jenom ta oficiální rovina, nebo ta občanská, ale je tam i ta další, která tím textem a tím obdobím velmi významně prolíná. Jinak kolegové také se dali dohromady velmi takovou pěknou obrazovou přílohu, které jsou jenom některé ukázky z toho, a tak jsme doufali, že jak si pevně věříme, že by to zahájení mohlo být takové a ten výstup takový, že by mohlo zaujmout nejen tedy kolegy z branže, historiky a politologii a sociologii, filozofii, nebudu všechny jmenovat, ale že by to mohlo zaujmout také, jestli i ty, kteří tu dobu prožili a často ji prožívali velmi tady těžce a velmi obtížně, ale že by to také je to směřováno té mladší generaci a doufám, že to doufáme všichni a byli bychom rádi, kdyby to také využívali jako jeden z zdrojů při studiu a při bádání o komunismu v Československu a vůbec o komunismu jako fenoménu studenti, nejenom vysokých, ale i středních škol. Tak to je asi tak v té knížce. Já potom případně, pokud by byly nějaké dotazy, tak své pokusím na ně rád odpovědět. Děkuji za tuto pozornost. Záhra. Dobrý den, já jsem Markéta Devátá a chci vám představit tuto knihu, kterou jsem nenapsala sama, kterou napsal kolektiv autorů a tady kolega Hermanle tak laskavě bude při tu prezentaci, kterou jsem si pro vás připravila. Tady v publiku, tamhle vzadu sedí Michála Tučková jako jedna ze spoluautorek. Další spoluautory tady nevidím, pan doktor Puma je služebně v zahraničí. Je to tady. Takže předmětem prezentace je tato kniha, ale my máme také jako webovou stránku na webu. Perspektive ten web funguje už mnohem déle, než vyšla ta kniha. A bude fungovat i dál a je i předmětem aktualizace, protože některá z jiných místa nám samozřejmě utekla a knize tady již nejsou. Knihu jsme strukturovali místopisně, když to, jak vidíte na tom webu, to umožňuje i vyhledávání třeba podle tématu nebo na časové ose. Cílem toho projektu bylo zkoumat, jak se formovala paměť na komunismus, a jedním z problémů bylo také, že je potřeba to někdy ukončit. My jsme se rozhodli nakonec dovést dokumentaci a pak analýzu té paměti do listopadu 89, tedy postihnout první tři dekády po pádu komunismu, a tady vidíte jednu z posledních nově odhalených pamětních desek generálu Karlu Janouškovi, a tady ve výřezu vidíte, že my už v té dokumentaci máme starší pamětní místa, která jsou renovovány. Dále. To téma je pro nás zajímavé z hlediska politiky paměti, která se demonstruje nejen tím, jaká nová pamětní místa vznikají, ale také tím, která mizí z veřejného prostoru. Tady na ukázku ukazujeme ta, která se během komunistického režimu, která během komunistického režimu byla odstraňována. Největší okruh těch pamětních míst se vztahují k Masarykovi.
Tady je můj oblíbený nápis, který je velice ilustrativní a přitom krátký, ale těch pamětních desek nebo nápisů na těch pomnících Masarykově těch je mnohem víc. Vadila i paní, i matka agrárního politika pana Švehly a tady na ukázku jedna z znovu odhalených pamětních desek generálu Mašínovi. Pamětní místa vznikala také proto, aby se ve veřejném prostoru označilo jakési místo, kde se mohou občané scházet při oficiálních festivitách. V současné době máme 4 významné dny, které se vztahují k událostem komunistického režimu. Je to Den památky Jana Palacha, Den památky obětí komunistického režimu v Den popravy Milady Horákové. Teď nově od roku 2020 Den památky obětí invaze a okupace. No a nejvýznamnější tedy, což byl významný den od roku 90 a od roku 2000, je to státní svátek, je 17. listopad 89. To, co nás na tom zajímalo, bylo také to, že pamětní místa mohou nést buď institucionální paměť, nebo také ryze jako soukromou individuální paměť. Ty jsou většinou mnohem zajímavější a nesou jako sebou silné příběhy. Tak tady na ukázku je tedy pomník obětem kolektivizace v Praze před ministerstvem zemědělství a tady opravdu ryze soukromá připomínka potomků těchto, to byly bratři, kterou vybudovali jejich potomci po té, co se jim podařilo se vrátit na ten rodinný statek. Nejvýznamnějším iniciátorem pamětních míst od počátku 90. let dlouhodobě je Konfederace politických vězňů. Jak vidíte, ty jejich pamětní desky jsou dost jaksi prefabrikované, ale to snad není na to a na závadu. A tady na ukázku jsou pamětní desky z okresu Litoměřice a chci tím dokumentovat i to, že prostě to, kolik pamětních desek může být odhaleno, záleží i na tom, jak iniciativní a akceschopné jsou jednotlivé pobočky Konfederace politických vězňů. Ta pamětní místa jsme si nejdřív pracovně strukturovali, protože vždycky ta ohniska jsou podle určitého tématu, ale pak se ukázalo, že to vlastně může být velice funkční jako rozřazení. Zajímavé na tom je, že ten tematický okruh, tak jak je tady znázorněn, se ukazoval hnedka v roce 1990, kdy vlastně téměř všechny ty kategorie už byly zaplněny prvními pamětními místy a zároveň, že se až do roku 2019 vlastně žádná nová paměť neobjevila. Tohle jsou ukázky, jak jsem jim říkala, my jsme skončili teda svoji dokumentaci v roce 2019 a předpokládali jsme, že těch pamětních míst, která budou odhalena, bude určité množství, ale ten počet nakonec nás velice překvapil, protože jich bylo téměř 40, což byl velký posun od těch předchozích let a jedna z těch obsahových liní, která se v nich ukázala, bylo definitivní stvrzení role Václava Havla v událostech listopadu 89. Tady na ukázku je nová dedikace, která se objevila v listopadových dnech na desce, která byla původně dedikována generálu Josefu Mašínovi. A zatím je tolerována, přestože tedy ta mašínovská diskuse patří velice k vyhroceným a teď jsem ztratila
zachránit. A že se tam něco předalo, že tam je něco předané. No a jo, je to ukázka toho, že právě s těmi pamětními místy se jako různým způsobem pracuje. Ty dedikace a rededikace, není to úplně běžné, ale není to zase úplně výjimečné. No a na závěr bych vám chci ukázat tři grafy, které popisují ten souhrn, protože teprve ta dokumentace byla jaksi jako první fáze toho, abychom pak mohli o tom relevantně přemýšlet, co, jak ta paměť vlastně, jaká je a co, o čem jako vypovídá. Takže první graf ukazuje početnost těch odhalení v jednotlivých letech. Tady snad za zmínku stojí, že kromě toho prvního vrcholu v 90. letech, který opravdu odpovídá té dynamice paměťových aktivit Konfederace politických vězňů, vidíme potom po roce 2000 postupně ty skoky nahoru v těch výročních letech, k 20. a 25. výročí listopadu. Rok 2018 jakožto výroční rok stoleté státnosti samozřejmě ovlivnil také i odhalení pamětních míst, která se stavují ke komunismu a ten vrchol na konci v roce 2019, o tom už jsem mluvila. A ten druhý graf ukazuje, že nejjednoznačnější, nejpřipomínanější období v rámci komunistického režimu jsou 50. léta. Je to absolutně dominantní téma, které se prolíná mnoha těmi kategoriemi perzekuce v armádě, v církvích, PTP, obecně politizace, PTP, obecně politické procesy a věznění. A tohle je poslední graf, na kterém bych chtěla demonstrovat, že vlastně ta paměť je jedna. Jakože asi nemůžeme mluvit o regionálních pamětích v rámci České republiky. Ten vnitřní kruh je Praha a Brno a ten vnější kruh je ostatní míněno, tedy trochu jako nepřesně jako město a venkov. A to je asi všechno, tohle je úlovek z toho, který možná otevírá téma, jestli nejde už o inflaci pamětních míst, ale to je krásné. Takže vám děkuji. Tomáš, tak Tomáš Dýmek a vlastně já bych zde dnes rád představil knížku Barometr nálad a studnice informací, kde jsem už použil na začátku zamýšlení se, jakou máš na aktuální náladu. O tomto částečně také je, neboť vlastně tato kniha představuje stížnosti, které chodily na ústřední výbor KSČ a ústřední výbor KSS v letech 88 a 89. Ona se vlastně skládá z velké části to edice dokumentů, kde jsou skutečně velice systematicky představeny jednotlivé měsíční zprávy, mající několik desítek stran, mající i několik desítek stran díky poznámkovému aparátu, protože se vlastně podařilo dohledat u celé řady těch kauz bližší informace a na tom je možné i velmi dobře třeba ukázat, co se do těch analýz vlastně dostalo, co se tam naopak nedostalo a co bylo trošku upraveno nebo nějakým způsobem vlastně interpretováno tak, aby se to nejvyšším představitelům líbilo a spíše to neznepokojilo. Samo o sobě ta kniha víceméně vychází, jako je jeden z výstupů velkého grantového projektu Pohyblivé hranice diktatury o stížnostech, které psali občané v Československu po roce 1948 do roku 1989 na různé stranické, státní, odborové orgány, prezidentu republiky a tak dále. To je vlastně jenom jeden z těch výstupů.
s tím, že se ukazuje, že ty stížnosti sami o sobě pochopitelně představují hodně dochovaný, velmi autentický, ale mimořádně subjektivní a někdy dost sebestředný pramen, neboť ti dotyční pochopitelně řeší hlavně to, co je trápilo, a ty celospolečenské souvislosti spíš reflektují právě na pozadí toho, jak se to týká jejich vlastních problémů, ale je velmi zajímavé sledovat, jakou váhu tomu vlastně ty stranické i další orgány vlastně dávaly. A to kontinuálně v podstatě už od 50. let, kdy skutečně se pravidelně kontrolovalo vyhodnocování stížností, jestli se zachází správně s nimi, jestli se tím nepromarní důvěra lidu, která je dávána těmi stížnostmi. Neustále se debatovalo o tom, jestli i anonymní stížnost je potřeba brát vážně, nebo naopak se jedná o nějaké protistátní štvaní. I tam se ukazuje v tom, jak ta hranice mezi tím, jestli ta stížnost je oprávněná, nebo jestli je vlastně zproti socialistických pozic, se vlastně v průběhu té doby měnila. Tato kniha představuje pouze to závěrečnou fázi, kdy je vidět ten extrémní neklid před bouří, kdy pochopitelně se na generálního tajemníka obrací, jak vlastně skutečně dá se říci stalinisté, kteří prosí o to, aby byl vyříznut vřet charty 77 ještě v září 89, ale na druhou stranu se tam objevuje celá řada vlastně dopisů od představitelů, od členů strany, kteří vracejí své stranické legitimace, nebo vlastně poukazují na to, že úvahy nebo propagovaná přestavba je pouze hrou, že by chtělo nějakým způsobem skutečně s tím něco udělat, ale i vyjadřují obavy o budoucnost socialismu ve srovnání s tím, co se děje v Polsku, v Maďarsku nebo i ve východním Německu. Tedy kromě těch vlastně té edice dokumentů, to má ještě úvodní pasáž, která vlastně tak trošku dává ty stížnosti na UVKSČ do širších souvislostí, nebo se vlastně táhne až do roku 69 a vysvětluje, kolik těch stížností v letech 69 až 89 chodilo na to nejvyšší stranické vedení. Bylo jich poměrně dost, v 70. letech nějakých 15 tisíc, pak to poněkud klesá, ale na konci 80. letech se to zase dostává přes 10 tisíc stížností ročně. A současně jsme představili takové nejklíčovější oblasti. Oni mají mapovány bezmála 38 různých kategorií, to tady nebudu ještě vyjmenovávat, to tam se člověk může podívat, ale takové ty klíčové, jež vlastně vytváří hlavní část těch stížností, se týkaly vlastně sociální politiky a důchodů, kde jsme to tak jako trošku s nadsázkou nazvali důchody vlastně obyčejných a zasloužilých komunistů, neboť mnozí si žádali na nejvyšší vedení osobní důchod, který byl jako výrazně vyšší, nežli byly důchody běžné, a celá řada vlastně těch zasloužilých funkcionářů, kteří měli pocit, že od února budují socialismus a nedostali ten důchod, tak si i docela velmi radikálně stěžovali na tom vedení, jak je to možné, a hrozili tím, že vystoupí ze strany. A samo o sobě je to míry až jako absurdní a velmi komické. Další skupinou, která je tam vlastně zajímavá, byly otázky vlastně bytové politiky. Protože byty, a to obecně platí pro všechny ty stížnosti, byly absolutně dominující. Lidé si stěžovali na to, že nemají byt, kritizovali úplatkářství v této oblasti, ať už šlo o komunální byty, nebo ať už šlo o družstevní byty. A pochopitelně se to promítá i do těch stížností, řeší se to, ale spíše taková ukázka toho, jak to nejsou schopni řešit. Protože uznávají, ano, stížnost je oprávněná, ale my s tím nic neuděláme, protože byty prostě nejsou a nebudou v dohledné době. Dále je tam vlastně kategorie, která řeší vyjádření k politice strany, kde právě krásně vidět ta narůstající kritika, kde část těch, jak říkám, toho stranického ražení tam je přítomná, ale je tam skupina lidí, která vlastně chce skutečnou přestavbu, a někteří, kteří říkají, že přestavba je málo, že to chce skutečně pluralitní systém. A pak je tam, bych řekl, specifická část, na kterou bylo dáváno vždycky velký důraz, a to byla vlastně situace ekonomiky, proměna podnikové sféry na konci 80. let a rozšířené rozkrádání. A my jsme tam vlastně poprvé, díky tomu, že se podařilo najít tomu obrovské množství materiálu, rozkryli případ Stanislava Babinského, o kterém se hodně vlastně na konci 80. let hovořilo jakožto králi Oravy, který byl odsouzen na 15 let vězení, byť teda po roce 89 byl propuštěn, pak se sebe dělo odmění.
dělal odbojáře, ale každopádně je o tom krásně vidět, jakým způsobem vlastně ty nejvyšší stranické špičky ztrácely kontakt s nejenom s tou základnou, ale i s tou samotnou společností, kde tam vlastně vyplývá to, že mnozí argumentovali tím, že třeba nelétali lovit divoké prase helikoptérou, ale že jezdili pouze jeepem. A takové jakoby podobné jakoby vyjádření, které člověka až jako svým způsobem překvapilo. Možná by se ještě dalo říci, že se nám potřebovalo i za velké pomoci vlastně kolegy Adama Zítka z Národního archivu, že bez toho by to vzniklo právě v té době covidové nebylo vůbec možné, protože do toho archivu člověk vlastně jakoby nemohl, nebo velmi komplikovaně, a přitom se tam potřebovali, nebo tam jsou uloženy přímo ty stížnosti, které se zachovaly. Celá řada z nich je pochopitelně vystornovaná, ale zejména na konci 80. let se to podařilo vlastně víceméně uchovat v takových balících, které vlastně nikdy nikdo neviděl, a my jsme se do nich vlastně konečně mohli podívat. To znamená, je tam ukázáno na spoustě těch kauz, jak to bylo ve skutečnosti. A ta skutečnost někdy byla hodně odlišná od toho, co se dočtete v těch samotných analýzách. A pak jsme tam udělali jednu pasáž, kde jsme popsali naopak kauzy, které do těch svorek se vůbec nedostaly, právě z nějakého politického důvodu, nebo protože se tam jaksi nehodili a neodpovídalo by to vlastně tomu dobovému trendu. Specifikem té knížky také je to, že jsme se pokusili zase za pomoci kolegů ze Slovenského národního archivu tam skutečně dát ten československý rozměr a dát tam právě ty svodné informace, které chodily na UVKSS, a podívat se i na ten pohled vlastně slovenských stěžovatelů a těch českých a moravských stěžovatelů. A i to takové specifikum, že celá řada těch slovenských stěžovatelů psala rovnou do Prahy na generálnímu tajemníkovi s tím, že na Slovensku je taková korupce, že je ten moc gangů na okrese a na kraje nemohli prolomit. A naopak je zajímavé ta reakce toho UVKSS, které se cítilo vlastně svým způsobem zrazeno. Nebo to vnímat jako, že oni se obrací do Prahy, místo aby jsme to řešili my tady na Slovensku. Takže vlastně tyto fenomény tam jsou a je tam i vidět jakoby tématika, která třeba v českých zemích nehrála vůbec žádnou roli, aspoň v těch svodkách. Ne, že by nehrála roli, ale v těch svodkách se vůbec neobjevuje, a to byly třeba problémy s s Romy, romskými osadami na Slovensku, kde skutečně někteří pěstatelé byli velmi radikální, a člověk pak, když někdy vidí ty xenofobní rysy v pozdějším období, tak vidíme, že to nebylo nic, co by přišlo z ničeho nic, ale co prostě bylo přítomno, a ti lidé to psali generálnímu tajemníkovi už v těch 80. letech. To by bylo asi z mé strany k tomuto vlastně vše, protože zase protože nemá smysl, abych to příliš protahoval. Jenom snad říci ještě na závěr, kdo vlastně psal, jsme se snažili také zjistit. Oni jsou nějaké statistiky, které ale nejsou dochovány pro celé to období, ale i tak se ukazuje, že vlastně nejčastěji psali dělníci a ty tam tvořili poměrně významnou část, a potom také představitelé inteligence, kteří během toho období 70 až 88, vlastně 89, pořád narůstají. No a pak tam mají trošku problematickou skupinu ostatní, která bohužel v určitém období je více než 50%. A jak se mi tak zdá, tak vlastně ty ostatní lze započítat především důchodce, což vlastně odpovídá, když jsme připravujeme práci o kanceláři prezidenta republiky, tak tam právě důchodci tvoří velkou skupinu pisatelů, a ty si myslím, že to jsou ti ostatní. No, a to je právě ta otázka těch samotných důchodů. Úplně na závěr zajímavé je až někdy volání o pomoc některých stěžovatelů, zejména právě v té otázce důchodové, nebo zejména v té otázce vlastně bytové, která v tom UVK ještě není třeba tak extrémní, ta se objevuje třeba u toho prezidenta republiky, ale i v tom UVK ještě je. No a současně úplně poslední slovo, už jsem jednou avizoval, ta kniha je svým způsobem zajímavá i proto pochopit, co se vlastně udělalo v tom roce 89, a skutečně je na tom vidět, že ten systém v tomto ohledu už byl vlastně kolosem na opravdu hodně křehkých hliněných nožičkách, když to takhle člověk řekne, a že i to stranické vedení z těch informací, které dostávalo, si muselo moc dobře být vědomo, jak ta situace je labilní, jak ten kritický potenciál ve společnosti je extrémní. A jak vlastně už se nemůžou spolehnout ani na ty své loajální, dokonce už ani na ty budovatele, když jim nedáme ten osobní důchod.
Jo, a v tomto ohledu je to velmi jako přínosné proti těm jako různým spekuleckým teoriím o tom, že šlo nějaké předání moci, prostě, že tam už nebylo moc co předávat svým způsobem. A bylo by zajímavé, kdyby to bývalo ještě pokračovalo kousek dál, kam by se to, jako, kam by se to vlastně jako dostalo. Že ta situace je prostě velmi kritická. Děkuji. Tak to by bylo za mě vše, já děkuji za pozornost. Já bych vám ráda představila knížku Španělská vesnice, která je a není moje knížka. Jedná se o sbírku rozhovorů s našimi předními odborníky na hispánský svět. Je to knížka, která, věřím, dává nahlédnout z různých úhlů pohledu určitou etapu velice zajímavých dějin setkávání českého prostředí s prostředím hispánského světa, Pirenejského poloostrova, Latinské Ameriky. A říkám, že já není moje, protože velký podíl na té knize měli moji narátoři, z nich někteří jsou dnes narátoři a narátorky, z nich některé jsou dnes zde přítomné. Já hned na začátek chci velmi poděkovat, že jednak vážili cestu sem dnes, ale zejména jim chci poděkovat za to, že mi důvěřovali, že se na mě našli čas a že mi ty rozhovory poskytli. Opravdu veliké díky. Ty rozhovory, jak říkám, rozhovory s odborníky tady z této oblasti hispánského světa, nebo takhle ti experti, vlastně jedná se o skupinu akademiků převážně, která působila v různých oblastech, různých pracovištích Československé akademie, v různých univerzitních pracovištích v Praze, Brně a Olomouci, ale i v galeriích a v muzeích přibližně od 60. od začátku 60. let, tedy až do listopadu 1989. Mnozí z nich ve svých disciplínách působili po roce 89 až do nedávna, nebo stále ještě působí. Ty zastoupené disciplíny jsou pokryjí poměrně širokou škálu od lingvistiky a literární vědy přes etnologii, antropologii, rovněž zde zastoupenou kytní z historii a politologii. Ty rozhovory se soustředily na několik tematických okruhů, vlastně počínaje cestou těch, samotnou cestou těch narátorů k té takzvané španělské vesnici nebo vlastně k těm tématům hispánského světa přes období studia, ta kariérní témata, profesní témata, přes vývoj jednotlivých disciplín, těch institucionálních i těch personálních změn na těch jednotlivých pracovištích. Důležitým prvkem nebo momentem těch rozhovorů byl kontakt se zahraničím, což v éře státního socialismu samozřejmě byla jako složitá otázka, nicméně pro výkon těch jednotlivých profesí to bylo zcela zásadní. Já ještě možná jako nějakou malou odbočku a řeknu něco vlastně ke genezi, jako, jak vlastně došlo k tomu, že se tady vyskytla kniha o odbornících na hispánský svět. Ty rozhovory byly vlastně pořízeny v rámci širšího výzkumného projektu, který tady v Ústavu pro studium dějiny vedla naše kolegyně doktorka Lenka Krátká, který byl zaměřený na problematiku služebních cest z Československa do zahraničí v letech poválečních 1945 až 1989. V rámci tohoto výzkumu, tohoto projektu, mě kolegové přizvali, jestli bych se nechtěla tedy podílet. A vlastně ty rozhovory vznikly jako jeden z pramenů pro výzkum této tematiky. Já jsem se rozhodla pořídit rozhovory právě s těmito odborníky, protože jednak jsem někdyžší absolventkou oboru iberoamerikanistika, jednak se zajímám o tyhle ty různé podoby a polohy střetávání hispánského prostředí s českým prostředím. Když se nám sešel taky poměrně pěkný soubor těch rozhovorů, tak jsme se s kolegy vlastně radili. Přišlo nám, že by bylo škoda, kdyby zůstaly jenom jako uložené v archivu a jenom jako jeden z pramenů, z mnoha dalších pramenů, jenom chci podotknout, že samozřejmě v tom výzkumu pracujeme s řadou archivních sbírek a fondů.
A přišlo nám, že ty rozhovory jsou příliš podařené na to a ty narrativní kvality některých těch interviů byly opravdu jako mimořádné, aby zůstaly takzvaně jenom ležet v tom audioarchivu a rozhodli jsme se tedy přistoupit k tomu knižnímu vydání. Mě velmi podpořili moji kolegové, vedení ústavu, chtěla bych zejména poděkovat doktorce Lence Krátě, která tady ten není, ale byla hlavní řešitelkou a tu myšlenku podpořila. Záměrem bylo, nebo domníváme se, já věřím opravdu, že ty rozhovory vlastně jsou velmi zajímavým pramenem, relevantním pramenem pro nějaký budoucí pokus třeba o rekonstrukci dějin české hispanistiky, nebo minimálně pražské hispanistiky, která vlastně není do dnešních dnů, na rozdíl například od portugalštiny, že se neptal tu, tak katedra portugalistiky má vlastně relativně nedávno jak si z dole zmapované dějiny pracoviště. Takže to si myslím, že může být jako relevantní pramen. To je vlastně třeba říct, že třeba že metoda orální historie sice původně vznikla jako postup nebo nástroj postupů pro zachycení paměti jako neprivilegovaných skupin nebo marginálních skupin, což naše skupina akademiků jistě není, tak ale se ukazuje v poslední době, že to je velmi efektivní nástroj pro zkoumání dalších témat soudobých dějin a dějin vědy a různých právě bojových kontinuit nebo diskontinuit disciplín a oborů. Já jsem tady hovořila o té rozmanitosti úhlu pohledu. Ty pohledy narátorů jsou samozřejmě subjektivní, protože vychází z jejich individuálních zázemí, z jejich individuálních povah, rodinných zázemí, rodinných třeba tradic, což je ale v pořádku, subjektivita je důležitou hodnotou nebo rozměrem, s kterým orální historie pracuje. Chcel upozornit i na úhel pohledu konvergentní, možná nevím, jak by matematikové, nebo někdo, kdo rozumí geometrii, možná by mě tady odstřelil, ale zbíhavé úhly pohledu, opakující se témata a motivy, které jsou vesměs tři, které lze vystupovat v tom materiálu. Jednak je to samotná cesta k tomu španělskému světu. Zdá se, že vlastně ve všech případech, jako kdyby ti dotyční k té své, k tomu svému celoživotnímu oboru přišli jakoby náhodou nebo nepřímo. Rozhodně se nejednalo v té době, hispanistika česká vlastně neměla významnější tradici, vůbec neměla významnější tradici před první světovou válkou, k boomu dochází hlavně až potom v 60. letech, takže často ta cesta byla jakoby náhodná, rozhodně hispanistika nepatřila mezi obory, které by byly klasickým nějakým předmětem kariérního usilování v té době. Zajímavé je, že řada z nich se dostala vlastně k těm svým disciplínám. Byly takový ty nedobrovolní španělštěnáři, kteří by toužili, bývali toužili studovat spíš francouzštinu, tady existovala mnohem delší tradice samozřejmě kontaktu s Francií. Důležitý byl taky vztah nějaký jako vůbec k exotice, často jako motiv indiánů tam nějak se objevuje, nejenom tady u etnologie a antropologie. Takže to je ta cesta jakoby k tomu oboru, která často byla taková nepřímá nebo jakoby, jako kdyby náhodná. Další téma, které se opakuje a souvisí s reflexí všech těch disciplín, je hlad po literatuře jako takové, ale zejména po té odborné literatuře. Vlastně se zdá, že literatura, ke které byl přístup v té době, tak určovala vlastně výzkumná témata v těch jednotlivých oborech. Vůbec určovala to ta akademická bádání. A třetí důležitým prvkem těch rozhovorů, který, nebo důležitým tím motivem, který se opakoval, byly zahraniční cesty a právě služební pobyty v zahraničí. V případě vědců, lingvistů, ale i literárních teoretiků, vědců vůbec všech těch odborníků na ta hispánská témata, to byla tedy velice zásadní složka akademického provozu. Všichni nakonec nějakým způsobem vycestovat dokázali víceméně, ale samozřejmě s vynaložením velkého úsilí a po překonání jako řady překážek. A opět jsou tady často zmiňovány vlastně různá souhra okolností. Rozhodně se nejednalo o plánované pobyty, které by odpovídaly jako provozu na těch základních akademiích. A opět vlastně je tady ten prvek toho, že teprve ta země, destinace, kam bylo možné vyjet, což vlastně byla v podstatě Kuba a Mexiko, do roku 1973 do určité míry Chile, tak ty místa těch pobytů předurčovaly vlastně témata těch výzkumů.
Tu knížku jsem doplnila poměrně obsáhlým biografickým a institucionálním heslářem, který obsahuje informace k osobnostem, k institucím a událostem, které, myslím, ve veřejném nějakém povědomí spíše absentují, ale jsou zásadní pro pochopení právě kontextu vývoje těch hispánských studií u nás. Ty jsou založené samozřejmě na archivním výzkumu v velké části archivu Univerzity Karlovy, archivu Akademie věd České republiky. Já bych na závěr chtěla říct, že narátoři, jejichž vyprávění tvoří jádro této knihy, jsou to právě oni, nebo jsou to mimo jiné oni, kteří položili základy mezi těmi 50. a 70. lety, položili základy pro výzkum těch iberských a latinskoamerických témat. A díky uvolnění po roce 1989 společenskému, politickému, ideologickému bylo možné na ty jejich témata, na ty jejich vozovkách výzkumy navázat, na čím patří veliké uznání a já vám děkuji za pozornost. Ta prezentace není tak komplexní a bohatá, jako měla krásnou Markéta, ale tam pár věcí, jak vidíte. Vážené dámy a pánové, milí kolegové, kolegyně a kolegové, já tady stručně mám za úkol představit knihu této zelenavé obálky, vydanou ústavem pro soudobé dějiny v minulém roce, 2020. A vystupuji zde jako spoluautor, jako jeden člen tedy autorského kolektivu. Pokud ještě ty údaje si můžeme upřesnit, tak se podíváme, nevím do jaké míry je to čitelné. Jedná se o tedy práci s titulem Pojetí a prosazování komunistické výchovy v Československu v celém tom období komunistické nadvlády 48 až 89. A je to hlavní výstup stejnojmenného grantového projektu, grantu tříletého tedy. A ten autorský kolektiv je tedy Jaroslav Cuhra, Marie Černá, zde přítomná jako jediná, kromě mě Markéta Devátá, i já tedy, jak jsem zmínil, a kolegyně Pavlína Kourová. Ta knížka je tedy výsledkem projektu, který měl i nějaké ještě sekundární výstupy, ale zde jsme tedy shrnuli to tříleté období našich diskuzí a studií nad tímto teda zvláštním fenoménem, který snad ten titul je dostatečně výstižný. A abych, protože je to teda sešitek USD, tedy vydáno v té edici, je to práce tedy spíše akademická, prameně založená, textová, není šířena tak, aby poutala obrazovým materiálem, který tam není, tak bychom mohli na další, aspoň pro celkové uvození té atmosféry, přestože takovéhle hezké obrázky tam nejsou, tak jsou takové ze dvou stran úhlu pohledu na ten fenomén komunistické výchovy. Jednak poměrně vzácnou dobovou fotografii z některého ze školení v Úmlu nebo večerních univerzit marxismu, leninismu, tak ta dobová atmosféra, ten kontext z toho dýše sám o sobě a není potřeba dále asi jako to komentovat. A druhá taková perspektiva je ten pohled karikující, že jo, který to je teda jeden z zkreslených typů Miroslava Kemela. A souvisí to tento pohled s tím, že na počátku toho našeho projektu vlastně stál překvapivý poznatek, že právě ty institucionalizované formy prosazování té vládnoucí ideologie pod titulem tzv. Marxismu, leninismu
jsou dosud, nebo byly v těch v jednotlivých pracech za to období téměř 30 let nějak jako předpokládány implicitně jako samozřejmě jako součást typický znak toho režimu, ale ku podivu se nestaly žádným jako předmětem soustředěnějšího výzkumu. Zjistili jsme, že literatura je velmi jako téměř žádná, že neexistuje žádná ani žádná jako tematická studie k tomu. A ono je celkem pochopitelné, že v té době, v těch letech nebo prvních desetiletích po pádu režimu byla jiné výzkumné priority v bádání o komunistickém režimu, než studovat tedy nějaký jakoby podoby stranických školení a katedr marxismu-leninismu. A že to zůstávalo teda v živé paměti nějak a právě jako součást určité karikatury, ale tohle se po těch dalších desetiletích v dnešní době ukázalo jako vážná mezera, jo? Že to je podstatná komponenta toho režimu, takže jsme tam měli jako motivaci to se pokusit teda tohle téma nějakým způsobem, aspoň v našich omezených mezích, jako synteticky uchopit. A pokud si tedy ještě rámcově, než představím těch šest kapitol, uvědomíme, že tedy to vlastně ovládnutí společnosti na politické, hospodářské a dalších úrovních se zapojením s řadou represivních nástrojů vlastně provázel celou dobu velmi ostrý ideologický tlak, že s politickou propagandou, která nebyla nějakým jako vnějším okrasným jako momentem nebo něčím, co by se dalo jenom karikovat, ale mířila na vnitřní život člověka, že jo, na přetváření jeho vědomí, myšlení, hodnotovou orientaci, a to byla skutečná intence. A vlastně tenhle rozměr toho vládnoucího režimu musíme nahlížet v tomto kontextu jako nikoli nějaký vnější průvodní znak těch jiných represivních postupů, ale vlastně ale naopak jako nějakou zakládající původní motivaci. Takže je to něco důležitého pro jeho pochopení, pro jeho popis a pro jeho porozumění a deskripci toho, co tady se vlastně dělo. Teď bychom mohli v dalším kroku se podívat, já jsem teda, a tím vlastně končí prezentace, ale nevím, jestli je to čitelné, ale pro uvedení nějaké názornosti je tedy obsah členění té naší publikace do šesti kapitol, ve kterých se postupně tedy zabýváme jak teda generační rovinou toho ideologického ovlivňování doslova a do písmene od mateřské školy až za hrob, tak tedy čili fenomén výchovy od předškolního a školního věku přes formování vysokoškolských studentů až po snahy převychovat dospělou generaci v jejich pracovních jako kariérních postupech a tak dále formou zaměstnaneckých školení a různých institucionalizovaných kurzů a dalších. Tak se tam kromě tohoto generačního hlediska se tam objevují i nějaké jakoby tematické celky, jako je například snaha o prosazování takzvaného vědeckého ateismu a vytvoření nenáboženského takzvaného vědeckého světového názoru, který teda byl základní intencí té ideologie a zakotven i v ústavě té socialistické z roku 1960. V prvním kapitole, jímž autorem jsem já, se jedná o nějaké jako obecnější strukturní a historické předpoklady provádění komunistické výchovy v rámci té ideologie se zaměřením tedy pochopitelně na československé prostředí. Jinými slovy stručně řečeno se jedná o vlastně nějaké pojmové vymezení a určení toho, co to ten marxismus-leninismus tedy byl, co bylo tím jako vlastním obsahem toho, co se tedy takhle přenášelo a co bylo tímhle s tím myšlenkovým nástrojem toho ovládnutí té společnosti, aby se to v těch dalších studiích už mohlo nějakou samozřejmostí předpokládat a soustředit se na ty další historické aspekty. Takže ta charakteristika marxismu-leninismu je obtížná, protože sama ta komunistická moc, jak známo, ho chápala a účelově využívala jednak jako teorii a ideologii, což jsou taky dvě různé věci, jednak jako vědu, jednak jako historicky zjevenou pravdu,
anebo politické vyznání, takže je tam ta vícerstevnatost přítomná a navíc se i v čase nějakým způsobem proměňuje. Jde tam o základní vymezení toho pojetí, pojmu výchovy, která je všeobsáhlá, prostupuje všechny vlastně složky výkonu té komunistické moci, čili tou výchovou je pověřena veškerá kultura, kulturní politika, soudy a prokuratura, místní lokální orgány výkonu moci a tak dále. A to je to zdůvodnění té šíře. Je tam nějaká historická genealogie toho marxismu-leninismu s vyústěním teda proto československého prostředí, struktura a stagnace opírající se nějak o koncepty politického náboženství a po případě potom té sterilní podoby, té výuky a toho formalismu, že v podobě takové ekleziomorfní struktury a nakonec klíčové instituce, které spadaly pod přímou gesci ústředního výboru KSČ. V další části se Jaroslav Cuhra, nebo v té další kapitole, zabývá fenoménem výchovy k vědeckému světovému názoru, jak jsem to tu již naznačil, což se opět jako procházelo napříč generacemi a samozřejmě s vyhroceným zájmem režimu o děti a mládež a s důrazem tedy na tyto oblasti, ale nejen na tyto. Je tam poukazováno na základní rysy stranického boje proti náboženství, snahy na odstranění vlivu náboženství z veřejného prostoru, ale i v individuálním životě, provázeno útoky, nejen útoky na církve, ale vůbec strategiemi boje o odmítnutí náboženské víry vůbec a právě potom z hlediska toho pojmu vědeckého světového názoru. Tohleto ústí vlastně ve velmi tam konfliktní situace, včetně jakoby kritiky ze strany i nějaký části nižší stranické základny a vlastně dospívá jako poznatku o úspěšnosti dosažení té poměrně sekularizované společnosti z lhostejnosti k fenoménu náboženské víry, ale zároveň naprosté ztroskotání toho modelu jako vytvářet nějakého nového člověka, nového socialistického člověka a tak dále. Studie Marie Černé navazující se zabývá počátky politické výchovy pracujících jako jedním z těch důležitých prostředků budování komunistického režimu po únoru 1948. Sleduje východiska už v předúnorových dobách omezené na stranická školení a stranické školy a vytváření té funkcionářské základny, ale postupuje potom k tomu rozšíření těch výchovných praktik původně vlastních jenom komunistické straně, na jejich rozšíření de facto na celou společnost, čili těžiště pak v těch 50. letech a v tomto přepratu a proměně s vrcholem potom teda s vyústěním nějak do počátku 60. let, sleduje vlastně ten důležitý mocenský aspekt politické výchovy pracujících při jeho zapojení do širšího kádrového systému, kde se z toho politického vzdělávání stal nezbytný předpoklad kladného politického hodnocení a kariérního a profesního růstu. A nakonec tedy jsou tam ještě dvě důležitá témata, tedy je jich tam víc, ale mohu vyzběhnout dvě, a to jednak institucionální zakotvení, které se věnovalo politicko-výchovnému poslání sjednocených odborů, to znamená ROH, a kde tady tato úloha tam byla silně delegována s vyústěním potom jako těch mimo pracovních aktivit v podobě brigád socialistické práce a potom tedy také zvláště se věnuje autorka politické výchově a pracovní mobilizaci žen, což bylo tedy také jedno výrazné téma 50. let. Pavlína Kourová se ve své kapitole soustředila na traktování komunistické ideologie v oblasti školství nižších stupňů, řekněme tedy ve zkratce základních škol. A zase sleduje několik okruhů. Prvním jedním z nich je proces, je to velmi rozsáhlá, takový jeden z pomyslných pilířů celé té publikace. Je proces vlastně ideologizace učebních osnov, je vlastně téma velmi zajímavé, atraktivní, obecně známé v povědomí a v nějakých aspektech popsáno, ale tady to je takové s velkou důsledností ve velké syntéze, s důrazem tedy na školní dějepis a občanskou pochopitelně nauku, ale s přesahy k nějakým jiným předmětům. A tu proměnu učebnic a dalších učebních pomůcek v duchu právě marxisticko-leninského světonázoru, jak to tam pronikalo, jak se to proměňovalo a tak dále. Neomezuje se ale jenom na tuto stránku, věnuje se také každodennímu školnímu životu na základě celé škály jako pramenů.
a mimoškolní činnosti, kde tedy dominuje samozřejmě ideové záměry činnosti jednotné dětské organizace Pionýr. A také otázka autorit pedagogického sboru v těchto procesech reakcí. Samozřejmě ve všech těch tématech proniká ta geneze přes 60. léta, potom teda ten určitý revizionismus, že jo, a Pražské jaro, a potom teda normalizační utužení. Skutečným pilířem a vrcholem, myslím, té publikace, a to neříkám kvůli tomu, že tady je autorka s námi přítomná, jako jediná z toho kolektivu, tak je skutečně naprosto zásadní, klíčová a nejrozsáhlejší kapitola o výuce marxismu, leninismu na vysokých školách, kde tedy ta vysokoškolská výuka marx-leninismu byla tím klíčovým převodovou pákou mezi těmi stranickými strukturami a tou indoktrinací společnosti mířící tedy pochopitelně na ty intelektuální elity. Velmi detailně se pracuje, vlastně věnuje autorka tomu samotnému jakoby formování toho konceptu z hlediska dotace předmětů v tom, jak byl instalován od roku 40, od školního roku 49-50, jeho zařazování do studijních programů, obtíže vlastně s kvalifikovaným personálem a pak proměny etablování samotných katedr marxismu, leninismu, které se staly reálnou, ale nejen reálnou, ale velmi mocnou součástí struktury vysokých škol. Jejich proměny, teda ty zásadní zlomy teda v těch pozdních 60. letech a kolem roku 1968, a samozřejmě tam, což vedlo k jejich potom centrálnímu zrušení a potom znova nová rekonstituce toho. A stejná autorka doplnila tedy ještě další důležitou a neobejitelnou kapitolu o široce známých obecně večerních univerzitách marxismu, leninismu v systému stranického vzdělávání, které ku podivu známe třeba nějaké ohlasy, řekněme, mediální nebo žurnalistické reakce spojené třeba s jednotlivými kauzami, s celou řadou nepřesných informací a zkreslujících, ale nějaké soustavné uchopení toho také nebylo. A to z tohohle hlediska se jedná také o velmi cenou a zakládající publikaci. Pro nás vlastně ta práce znamená, těžiště té knížky bylo ve snaze o nějakou, pokud možno poctivou deskripci toho fenoménu a popisu té věci, bez tedy nějakého nadbytečného metodologizování vlastně splnit ten úkol, který náleží tématům, které jsou v počáteční fázi výzkumu, shromáždět a utřídit co nejvíce faktických údajů, vytvořit tak nějaký základ dokladového materiálu a nějaké celkové uchopení, z něhož můžou potom čerpat další práce, ať už zaměřené na podrobnější analýzu určité dílčí oblasti nebo s nějakou další syntetickou ambicí. Takže do té současné diskuze zkoumání režimu z hlediska buď jeho represe, anebo studia té každodennosti, máme pocit, že tohle téma spadá někam do prostřed, že to je věc, která byla represivním nástrojem toho režimu, ne primárně represivním, ale bylo vyjádření moci a podřízenosti toho občanstva ve všech jeho sférách a potud zasahovalo do naprosté každodennosti. Vlastně každý se po dobu někdy ve svém životě s tím setkal a konfrontoval, proto bychom byli rádi, aby si i po covidu ta knižka našla svoji nějakou pozornost. Tak děkuji. Svou knihu Velvet Retro, tedy v českém překladu sametové retro, postsocialistická nostalgie a politika hrdinství v české populární kultuře. Ta kniha vyšla v minulém roce v americkém nakladatelství Bergan Books, vyšla v únoru 2020, což znamená těsně před propuknutím pandemie, a tudíž jsem neměla v podstatě žádné možnosti tu knihu nějak šířeji představit, a toto je vlastně poprvé, kdy o ní hovořím česky. Tak jsem opravdu ráda, že se s vámi tady mohu podělit o stručné shrnutí toho, o co jsem se v té knize pokusila.
Budu také hovořit o paměti, ale z jiné perspektivy než kolegyně Markéta Deváta, která už tady prezentovala přede mnou. V té knize sleduji, jakým způsobem se vyvíjel český vztah období vlády komunistické strany, jak ve veřejném diskurzu, ale především v kulturní paměti po roce 1989, s důrazem zejména na populární filmovou, televizní a beletristickou tvorbu. Ta kniha vznikla v angličtině, protože ta paměť komunistického období ve východní Evropě je často mezinárodními badateli nahlížena skrze kategorii nostalgie. Ten termín postsocialistická nostalgie je opravdu velice rozšířený jak v anglickojazyčném prostředí, tak také v německém prostředí, kde je opravdu velmi rozsáhlá literatura k fenoménu tzv. Nostalgie, neboli tedy nostalgického vzpomínání na bývalé východní Německo. Takže i proto jsem vlastně tu knihu psala anglicky, abych nějakým způsobem ten český kontext umístila do tohoto širšího mezinárodního kontextu. A vlastně ústřední tezí té knihy je, že ta kategorie nostalgie není dostačujícím pojmem pro popis té kulturní paměti v českém prostředí. Protože na tom českém příkladu můžeme sledovat vlastně takový mix estetické fascinace minulostí s poměrně razantním odsouzením komunistické éry. A já tento paradoxní jev nazývám v knize retro. Tady ještě teda obálka, kterou můžete vidět i zde. Poprosím teda další, tady jenom taková ilustrace populárních seriálů České televize Vyprávy, který myslím jako docela dobře zachycuje, co to vlastně to retro je. Já se vám teda teď pokusím shrnout obsah té knihy. Ta první kapitole vlastně nastíňuji zejména hodnotový rámec, ve kterém tvůrci populární kultury, filmaři, spisovatelé, televizní režiséři po roce 1989 pracovali. Já tam argumentuji, že zde panoval poměrně silný antikomunismus, to je samozřejmě fenomén, který už je poměrně obšírně popsaný politologi, sociologi, také historiky. Často se, nebo nejčastěji se o něm hovoří v souvislosti tedy s politikou, s politickou sférou, ale už méně badatelů si všímá, že antikomunismus často přijímali také umělci, kteří často stáli například za různými peticemi za zákaz komunistické strany nebo jinými aktivitami ve veřejném prostoru. A přitom ti samí umělci často tvořili díla, která vytváří poměrně laskavý obraz minulého režimu. Odtud se bere také ten titul té knihy Sametové retro. Odkazuje tedy k takovému mírnému až laskavému vyznění mnohých obrazů, které v té knize analyzují. Určitým vysvětlením tohoto paradoxu může být popularita žánru komedie v české kultuře. A právě tomu se věnuje druhá kapitola knihy, kde zkoumám, k čemu tvůrcům sloužilo ladění obrazů minulosti do komediální polohy. Prosím, obrázek. Tady vidíte vlastně řadu takových populárních filmů, případně literárních děl, které vycházely od roku zhruba 92 až tady myslím do roku 2010. Mám jako větší příklad, ten občanský průkaz, filmové zpracování. Ono v té době vlastně šlo o pocit určité úlevy, teda zejména v těch 90. letech. Literární kritici například oceňovali knihu Michala Vývega Báječná léta pro psa, která s humorem líčí dětství a dospívání za normalizace. Jako možnost se konečně zasmát a trochu vlastně odlehčit dobu, která jinak byla ve veřejném diskurzu soustavně demonizovaná. A vlastně ten rozpor mezi tím veřejným, tím politickým diskurzem a populární kulturou tak analyzuje i třetí kapitola, která se soustředí na několik kontroverzí okolo socialistické popkultury, které propukly na sklonku 90. let. Byl to jednak návrat Michala Davida, zpěváka, který zpíval pro hokejisty vracející se z Nagana, nebo znovu uvedení seriálu 30 případů majora Zemana v České televizi v roce 1999, což způsobilo opravdu velké spory. A nebo také spor o vyslání Karla Gotta na světovou výstavu Expo 2000 v Hanoveru. Teď poprosím obrázek.
To jsou příklady, kdy určitá mediální elita velice otevřeně odsuzovala tyto z jejich pohledu kulturní přežitky minulého režimu, ale diváci a posluchači s nimi zásadně nesouhlasili. A například v různých dopisech redakcím formulovali protinázor, že tato popkultura je součástí jejich životní zkušenosti a to jim nikdo nemá právo odnímat. Kulturní tvůrci, kteří tvořili tedy retrospektivní obrazy minulého režimu, neprodukovali nutně nostalgická díla, která by, řekněme, toužila po návratu před listopad 89. To určitě ne. A tady právě je zajímavé to srovnání s tou německou ostalgií, kde, poprosím obrázek, tedy nějaké příklady. Vlastně v ostalgii badatelé spatřují nejen nostalgickou touhu po, řekněme, materiálních jistotách, které státní socialismus teda v bývalém východním Německu občanům poskytoval. Ale někteří badatelé v ní vidí také projev touhy po emancipačním projektu komunismu a vidiny lepší společnosti, kterou nabízel. Tato dimenze nostalgie je podle mě v tom českém kontextu zcela nepřítomná. Opravdu tady jako nedochází k nějaké nostalgizaci vidiny lepších zítřků, které ten minulý režim měl nabízet. Naopak, ačkoliv se filmoví i literární tvůrci rádi vyžívají v estetice minulého režimu, takže móda, účesy, hudba, konzumní kultura a tak dále, tak odsouzení politiky komunistické diktatury je vždy jednoznačné v těchto obrazech. A děje se tak skrz mechanismus, který se nazvala drobné hrdinství. A právě drobnému hrdinství věnují čtvrtou kapitolu té knihy, kde vlastně ukazují, že taková ta estetizace minulosti se nevylučuje, ale naopak ještě podporuje vlastně antikomunistické odsouzení předlistopadového politického uspořádání. Takže tím předmětem, k tomu se dostanu, jo, to tady vysvětlím za chvilku, proč tam je ta nadávka. Já vlastně tvrdím, že předmětem vzpomínání není ani tak to období toho státního socialismu jako takové, ale spíše příběh o jeho překonání skrze nějakou opozici a hrdinské činy. Ovšem toto hrdinství je v té mainstreamové populární kultuře namířeno na obyčejné lidi a každodenní činy. Takže většina těch komediálních obrazů vůbec nesleduje nějaké výjimečné hrdiny, kteří vykazují neobvyklou odvahu nebo nějakou oběť. A naopak se soustředí na malé každodenní formy opozice vůči komunistickým autoritám a vytvářejí tak paměť, kde se de facto každý mohl těchto forem opozice nějak účastnit. Takže se jedná o činy, které spíše než změnu společnosti mají ulehčit svědomí jedince. Tady jenom pár příkladů, jestli můžu poprosit, například zde záběr z velmi populárního filmu režiséra Jana Hřebíka Pelíšky, kdy tedy tento poměrně despotická figura otce vychází na balkon a tam tedy křičí do toho protirežimní nadávku. A potom se vrací dovnitř ke své manželce a říká, to se mi ulevilo. A to je jakoby teda ten jeho akt toho každodenního hrdinství. Nebo další obrázek, máme tu snaživého ředitele školy z filmu Tento, taky v režii Jana Hřebejka, který si ulevuje aktem zcela zanedbatelného hrdinství, když napíše protirežimní poselství budoucím generacím, jak to sám nazve, když nechá zazdít do školní mozaiky, protože ví, že tam to samozřejmě nikdo nepřečte. A nebo ve filmu Občanský průkaz je to adaptace novely spisovatele Petra Šabacha. Máme skupinu náctiletých kluků, kteří na nabádání kamaráda si chtějí jako gesto protestu proti režimu vytrhnout stránku z občanského průkazu, ale nakonec po určitém váhání si radí jen natrhnout, protože přece jenom se trochu bojí. Takže těch příkladů je hodně. A celkově to samozřejmě znamená, že tyto obrazy nabízejí v zásadě velmi laskavý a litotivý pohled na českou společnost a českou národní identitu jako nedílně demokratickou. Ta struktura těch obrazů je vlastně jednoduchá. Oni diváci jsou vyzýváni k tomu, aby sympatizovali s těmi postavami, které se vymezují proti komunistickému režimu.
A tím, že ti tvůrci předpokládají, že divák toto přesvědčení sdílí, tak vlastně mohou tu politiku jakoby odložit a věnovat se právě té estetizaci minulosti. A to je to, co já nazývám retro v té knížce. Že se jedná o paměťový režim, který se netýká té žité paměti, ale naopak se vyžívá pouze v té estetické stránce minulosti. A ta užitečnost toho termínu si myslím je v jeho časové dynamice. Protože oproti tomu pocitu ztráty a nějakého zlomu, který asociujeme s nostalgií, tak se retro snaží naopak tu minulost jako integrovat do přítomnosti. Že v tom retru se vlastně skrývá pevné vědomí toho, že ten komunistický režim byl poražen a vlastně to vyprávění je vyprávěno z pozice vítězů de facto. A v těch obrazech komunistická ideologie ani ta žitá zkušenost toho minulého režimu vlastně nepředstavují žádnou hrozbu, proto může docházet k té estetizaci. Ještě tady poprosím obrázek, tady vidíme jenom takový záběr z titulku seriálu Vyprávěj, to je myslím takový docela opravdu jako dobrý příklad právě té estetizace, kdy ty obrazy té minulosti jsou vlastně jako obaleny v takových jako, až jako dětsky hravých symbolech nebo předmětech. Takže to vlastně tvoří jakoby hlavní nějaký obsah té knihy, ale v závěrečné kapitole se věnují určité změně dynamiky té kulturní paměti, která dle mého názoru nastává asi tak zhruba kolem roku 2005 a souvisí se širší změnou paměťové kultury obecně a politiky paměti. V roce 2007 dochází samozřejmě k otevření Ústavu pro studium totalitních režimů, což považuji v té paměťové politice za opravdu poměrně zásadní zlom. A to samozřejmě neznamená, že by najednou filmaři a spisovatelé začali psát něco jakoby na objednávku, protože tu máme nějaký ústav, který formuluje nějakou, řekněme, jakoby oficiální paměťovou politiku, ale je tu patrná proměna prostě té širší paměťové kultury, na kterou reagují i právě ti kulturní tvůrci. Takže jestliže se Ústr snažil řekněme, více podporovat nějakou představu o hrdinství, které se vymyká řekněme, tady tímto každodenním gestům, ale opravdu jakoby, klade důraz tedy na to velké hrdinství, na třetí odboj a tak dále, tak ti kulturní tvůrci dělali něco podobného. A když tak poprosím o obrázek, vlastně tu vzniká celá řada takových dramatických až jako tragických laděných filmů, které skutečně se snaží dramatizovat nějaký jako velký dějinný konflikt souboje dobra se zlem. Jo? A to už se vymyká právě tomu epizodickému retru. A naopak se snaží tedy jakoby navrátit těm československým dějinám velké vyprávění. I za cenu občas velmi černobíle narýsovaných morálních map. Takže já bych to shrnula, že ten český příklad si myslím, že otevírá řadu témat klíčových pro kulturní paměť ve východní Evropě, protože nám dávají možnost nahlížet to období trochu jinak než tím prismatem nostalgie, které se stalo až takové jakoby paradigmatické vlastně v tom, řekněme, prostředí nějaké těch kulturních dějin nebo kulturních studií v tom anglicky mluvícím světě. A to neznamená, že by ta nostalgie nebyla v těch českých obrazech minulého režimu vůbec přítomna, ale opravdu jen zřídka je namířena k vyhodnocení života za minulého režimu jako lepšího. Jo? Pokud je ta nostalgie přítomna, tak se spíš obrací k takové romantizované představě života v takové jako neustále každodenní opozici, který je umožněn represivním systémem, kdy byla hranice mezi dobrem a zlem jasně stanovena. A v tom širším kontextu pak kniha ukazuje, že vlastně přehodnocení nostalgie jako výrazného výkladového rámce pro kulturní paměť státního socialismu může být, doufám, že produktivní způsob, jak odkrýt jiné způsoby vztahování se k minulosti v kulturních obrazech. Děkuji. Miláne, to už jste vyjdvali. Thank you.
večer, vážené publikum. V minulých nebo v dvou pandemických letech, které právě prožíváme, nevycházely v Ústavu pro soudobé dějiny jenom historické monografie a knižní studie, ale stále také časopis soudobé dějiny, který je vlastně už na světě 20. rokem, to 28. rokem. A nejen to, že vyšlo 5 čísel, přesně řečeno 6 z toho jedno dvojčíslo, ale vlastně v těchto posledních dvou letech, konkrétně tady v letošním roce, došlo k jeho transformaci na časopis česko-anglický, zatímco do té doby vycházel vlastně jako pouze časopis český se dvěma čísly jednotlivými a jedním dvojčíslem ročníku, tak od letošního roku právě došlo k té změně, že zůstává zachována periodicita tedy tří čísel v roce, z toho je všem jedno číslo bude anglické a dochází také splynutí českých časopisů soudobé dějiny s anglickou ročenkou vycházející od roku 2013. Zároveň časopis je od letošního roku také vždycky aktuální číslo online přístupné na našich webových stránkách www.sdusd.cz. K tomu česko-anglickému, k té novince česko-anglické se ještě vrátím samozřejmě. Je na místě asi říct pár základních informací o tom časopise jako celku, z čeho tedy vlastně vzešel. Vzešla jeho současná podoba. Tak začal vycházet v roce 1993, ve čtvrtém roce existence tohoto ústavu, který byl založen vlastně už v prvních měsících roku 1990. A vlastně jsme ve 80. ročníku, vyšlo za tu dobu, pokud jsem to správně počítal, 112 čísel, z toho 31 dvojčísel, což dohromady obnáší už přes více než 20 000 tištěných stránek a je tam publikováno okolo 2000 nejrůznějších příspěvků. Tak to je trošku statistiky teda. Časopis taky měnil svou vizuální podobu za dobu své existence, to je vlastně jeho první vizuální verze, která byla taková konzervativní, možná ještě v něčem jakoby taková jako retro. To je to hodně definovat. A poté nastal takový větší grafický experiment s touto plátou, která trochu připomíná nějakou revoluční avantgardu, ale to se příliš neosvědčilo, takže to je jako unikát, to je jediné číslo, které má tuto vizuální podobu. A hned poté jsme vlastně začali vydávat časopis v této s touto obálkou, která vlastně je barevně proměnlivá, ty barvičky se střídaly podle jednotlivých ročníků. A vlastně to ještě je to takovou podobnou. A nejnovější vizuální podoba časopisu vypadá takto, s tím, že vlastně to už nevadí. Je taková jako odlehčená, vizuálně poměrně jako jednoduchá, snad moderní, elegantní. A novinkou je teda ta obálka, teda fotografie v takovém jako zúženém formátu, jako určitý teda spíše víme tomu grafický symbol, odkazující k obsahu čísla na obálce. Tak vlastně vůdčím duchem časopisu soudobé dějiny byl v těch 90. letech zakladatel tohoto ústavu, jeho první ředitel Milan Brečan. Jestliže se časopis jmenoval soudobé dějiny, tak je na snadě otázka, vlastně, co vlastně tvořilo obsah soudobých dějin, nebo jak byly vnímány a chápány, tak do značné míry konformně s pojetím nebo s koncepcí tohoto ústavu. Dá se říct, že definice soudobých dějin jsou rozmanité v závislosti na různých pojetích a na také různých zemích. Tak asi taková poměrně široce přijímaná je, že generační definice, která
která vlastně soudobé dějiny vymezuje jako éru žijících generací, éru vlastně živých pamětníků, což zcela jistě by se pro tento ústav hodilo a vztahovalo by se to na jeho tedy oba zájmu. A pokud jde tedy o časové vymezení, protože ty další definice se jako různí, začne měli chronologicky, tak vlastně ústav byl založen s tím, že bude rozpracovávat nebo studovat, zkoumat dějiny od roku 1938, což vlastně obnášelo prioritně v té době období jako stěžení období komunistického režimu, také ještě předcházející období nacistického režimu a mezi tím tedy vlastně přechodové krátké období poválečné. Všem s tím, jak se čas posouvá, tak se samozřejmě jako spektrum výzkumných témat ústavu rozšiřuje o léta následující, o dobu postkomunistické transformace, analýzy současné společnosti z různých aspektů, tak dále. To všechno reflektuje taky časopis soudobé dějiny, dnes vlastně ještě s anglickým názvem Change of Contemporary History. Ovšem vlastně ještě je zde větší důraz na vzdálnější historické kontinuity a přesahy, takže je tam více reflektováno ještě o první republiky krátkého 20. století, takže vlastně to tvoří jako určitý uzavřený, alespoň tedy relativně uzavřený historický celek od doby vzniku Československa a Československé republiky až do současnosti. Tak soudobé dějiny vlastně v době svého vzniku byly vlastně koncipovány jako časopis, který by měl studovat a sledovat témata zpětá s primárně s dějinami České republiky a českých zemí Československa v době 20. a 21. století, a to v širokém kontextu mezinárodním, především středoevropském. A zároveň kladl velký důraz na odnovování historické paměti, která byla narušená a různým způsobem poznamenaná předcházejícím obdobím tedy komunistického režimu. Důležitý je pro něj také jaksi aspekt prohlubování smysl pro historickou reflexi, proto se snaží pěstovat do značné míry různá diskusní témata a mimo vlastně třídit historické myšlení. Vždy byl časopis vlastně tematicky a žánrově poměrně rozmanitý a otevřený, nebo se o to aspoň snažil. A takže vlastně je možné najít jako vedle studií a esejů, které tvoří vlastně hlavní rubriku a stěžejní náplň časopisu, také právě příspěvky diskusní, hodně recenzí, anotace, edice historických dokumentů, nějaké články, které jsou memoárové, zprávy historických konferencí a podobně. No, pokud jde tady o tematickou šíři, tak jestliže časopis si kladl také za úkol přispívat nějakým způsobem ke konstituování a profilaci oboru soudobých dějin jako specifické tedy odvětví historiografie, tak zároveň myslím si, že to do značné míry se opravdu jako tuto svou inerci naplňoval, ale není možno samozřejmě, zároveň bylo také zrcadlem těch soudobých dějin, jak se vlastně pěstovaly, jak se rozvíjely. Takže zpočátku do značné míry bylo časopisem z politických dějin. A to ještě teda přesně řečeno asi jako především dějin politických režimů, represí těchto režimů a odporu proti nim. Ale postupně tedy od 90. let se čím dále více rozšiřovala jeho oblast jeho působnosti nebo oblast jeho zájmu o další oblasti, sociální dějiny, kulturní dějiny, mentalitní dějiny. A je to vidět právě taky na jednotlivých tématech těch čísel, protože vlastně jako většinu nebo více než polovinu asi těch svazků tvoří čísla, která mají vlastně ústřední tematické bloky, pokud nejsou tedy vlastně jako takto celé postavená
koncipovaná, tak vlastně tyto tematická čísla nebo tematické bloky umožňují sledovat a analyzovat různé historické fenomény jako komplexnější vlastně témata z různých pohledů a stran. Takže když bych se vzal vlastně ten sklad těch témat od začátku až do současnosti, tak by bylo patrné, že opravdu těch 90. letech jako dominovaly ty různě politické témata, nevím, od doby teda první republiky až po prostě protektorát a samozřejmě komunismu, sovětizaci východní Evropy, Československa. Až po současnost postupně se tam opět začaly vnášet témata z mnohem širšího spektra, jako třeba jsou environmentální dějiny, mediální studia, dějiny expertních kultur v komunistickém Československu a v současnosti, exil, a to nejen ten politický, ale také kulturní. Určité vlastně pohledy na, dejme tomu, protektorát, které byly dány vlastně určitými pozicemi společnosti vůči okupaci mezi kolaborací, odbojem a přizpůsobením. Co určitě bychom tam našli, církevní dějiny, nebo tematická čísla církevním dějinám, dějinám československé a speciálně té české kultury, vojny, komunismu a tak dále, a tak dále. Nemělo by smysl to všechno nějakým způsobem se snažit vyjmenovávat, snad ještě k tomu celkovému profilu to, že soudobění se snažili být vždycky taky oborově a disciplinárně otevřeným časopisem, takže tam zdaleka nepublikovali jenom historici a historičky, ale také odborníci z oblastí příbuzných společenských věd, sociologie, politologie, literární historie především, ale našli bychom tam právě i filozofii, etnologii nebo etnografii, antropologii, dějiny, umění, tvarného umění, kinematografie, hudby a podobně. Tak, jestli vlastně mohu se krátce zmínit k tomu současné podobě našeho časopisu, tak asi je třeba říct, nebo je na místě říct, jaké důvody nás vedly k tomu, že se tento časopis transformoval do současné česko-anglické podoby. Bylo to dáno především snahou trošku posílit, dejme tomu, jeho mezinárodní renomé, které je takto časopis samozřejmě dostupnější pro zahraniční publikum. Učení z něj časopis, dejme tomu, takto více registrovaný a více recipovaný v zahraničních, nejen odborných kruzích, ale doufáme, že i v nějakých širších zájemců, bohemistů, kteří mají vztah k českým dějinám. A zároveň také poskytnout českým autorům a autorkám příležitost publikovat vlastně anglicky a takto se vlastně více uplatnit a prezentovat na mezinárodní fóru. Také bychom chtěli vlastně jako inverzně, aby tedy to vnímali zahraniční bohemisté a bohemistky a další zájemci o českou historii jako příležitost prezentovat výsledky svých výzkumů na našem časopise v českém periodiku a propojit tak vlastně více ten český nebo předtím československý odborný okruh s mezinárodním. Jak se to bude dařit, to vidíme asi v příštích nejbližších letech, protože vlastně vydání prvního anglického čísla nás čeká na konci tohoto roku. Je třeba asi teda tejpustit, že nevzniká úplně snadno, ale se asi dalo čekat. Já jen tady úplně stručně asi bych upozornil na nějaké texty z těch posledních sekcí čísel. Tak vlastně poslední číslo toho starého formátu českých soudobých dějin a zároveň taky z té staré podoby časopisu mělo vlastně jako ústřední téma takový politický název trochu uspanělých českých intelektuálů
a bylo vlastně zaměřeno na konfrontaci českých intelektuálů s různými totalitními, nebo různými, tak to byla spíš původní intence, nakonec to nebylo tak široce rozpracováno, ale vlastně jako s konfrontací s totalitními diktátorskými, totalitními režimy a různými některými reflexemi ve zdejší společnosti. Nakonec ty příspěvky zahrnul jenom Sovětský svaz a nacistické Německo, když ještě záměrem bylo vlastně zahrnout tam nějakým způsobem Čínu, ale to se nakonec nepovedlo. Tak tam tady určitě by jako za pozornost stojí článek Jiřího Křesťana, který mapuje výpravu českých kulturních tvůrců do Třetí říše na podzim 1940. Vlastně byla to organizovaná akce, která měla zprostředkovat jejich dojmy pro české publikum a posloužit propagaci nacistického režimu. A právě autor velice poutavě a zároveň citlivě popisuje nejen v té cestě, ale právě i ty prezentace a reflexe, které se staly součástí čeho tady vlastně dobového ideologického diskurzu a konců součástí vlastně poválečných retribucí. Asi ne 2000 autorů už nevím. Tak bych ještě viděl, že vlastně první číslo toho letošního ročníku má jako ústřední téma soumar postkomunistických federací a vlastně téma intelektuálu tam ještě nějakým způsobem jako dobíhá k tomu předešlému číslu. A tady snad v tom úplně posledním čísle bych si dovolil rozpozornit alespoň na dva články Matěje Spurného o vlastně kontinuitách architektury a urbanismu v Bratislavě ve 20. století a obrovské dvojice Kabutina Martina Štefka, která nějakým způsobem jako souhodně se pokouší o zpracování tématu totalitarismu a revizionistických reflexí povolených o toto téma. Tak děkuji za pozornost. Možná jenom úplně tady uzavřu, dejte mi poslední minutu. Vaše těžce zkoušená pozornost je určitě už trpělivost vyčerpána, tak já jenom opravdu minutku. Chtěla jsem vlastně nějaké jako praktické informace pro vás jako potenciální čtenáře. Chtěli jsme prezentovat, jak nám zmínil, vlastně náš časopis je dostupný tedy online. Jsme součástí vlastně platformy Open Access, která zdarma a online vlastně umožňuje studium všech článků. Pro vás jako pro čtenáře je důležitý zejména tady archiv, kdyby vás zajímalo, v kterém je možné vyhledávat buď podle autorů, vlastně podle jejich příjmení, tady nakliknete, pokud víte, v jakém jste ročníku ten článek, který vás zajímá, vyšel, nebo je tady vyhledávání, velice šikovné, vlastně i když tady zakliknete i full textové, to znamená máme třeba Brazílie, vyjede vám kompletně vlastně z celého toho korpusu vlastně studií. Ten archiv momentálně obsahuje všechna čísla až do roku 2000. Chybějí tady zatím prvních 6 ročníků ještě zdigitalizovat, ale od roku 2000 do roku 2021 tam jsou všechny ty články obsažené. Když vlastně tady si najdete aktuální číslo nebo jakékoliv číslo, které by vás zajímalo z archivu, tak buď je možné vlastně pročesávat ten text podle rubrik, čili jsou studie a eseje, jednotlivé k rozkliknutí, dál materiály, recenze, další rubriky, nebo je možné si to číslo vlastně stáhnout celé. Novinkou, kterou vlastně umožňuje náš webový portál, je kategorie Online First. Tady vycházejí články autorů, které už jsou jaksi zredigované, autorizované a teprve se chystají k tisku, vyjdou v nadcházejícím čísle, ale buď se vlastně jedná o texty, které reflektují nějaká aktuální témata, aktuální recenze, diskuse. Autoři také to mají rádi, když vlastně ten jejich text může být první jako online, už se o něm dá třeba půl roku jak se debatovat a potom teprve vychází tiskem, takže tuhle možnost taky
nabízíme. To je, myslím, jakoby zásadní. Myslím, že už jsem vyčerpala tu minutu, která mi tady byla přidělena. Takže pokud vás časopis zaujal nebo zajímá, tak na těch webových stránkách se opravdu jde proklikat téměř ke všemu. A ještě spolu s Milanem poděkuji za vaši pozornost. Tak, já, milé dámy, milí pánové, já vám ještě jednou děkuji za vaši pozornost. Slyšeli jste tady spoustu škálů různých částí naší tvorby v Ústavu pro soudobé dějiny. Pokud byste potřebovali se s autory domluvit, určitě jsou tady účastní. Já bych vám chtěl pozvat na drobné pohoštění, část máme venku, tam je teplý čaj, svařák a pro ty otužilce ještě pivo a proseko. To proseko mělo být tady jako na počest všech těch knížek, ale nakonec si ho můžete tady vypít venku, protože jsme neviděli, jak to všechno dopadne i s těma opatřeníma. Knížky jsou k dispozici. Ještě jednou všem autorkám a autorům děkuji za to, že nejenom napsali skvělé knížky a že dělají skvělý časopis, ale že i přišli to představit a všem vám přeji, abyste tvořili hodně, hodně dobře dál, abyste z toho všichni měli potěšení a to by bylo asi všechno. Všem vám pevné zdraví, pokud se neuvidíme s některými z vás dokonce.